Cestě doprava, doleva. Hele, ale tady musím couvnout. Tohle tu osobičku znám. Ahoj. To je sousedka, co tady děláš? Jdu na koně. Na koně jdeš? Jo, tady je ta konírna, jak se podíváme, jo. Tadyhle. No a co mi k tomu povíš? Máš nějaký zážitek, jo, jako? Dostal jsem k Vánocům dárek, takhle jdu vypotřebovat. Jo, dobře, dobře. Tak třeba ti natočíme cestou a frnkneme to do světa. Jo. No tak jo, tak se budeme těšit teda na nějaké další dnešní příběhy s tebou. Jo. A asi popojedeme, ne? Co? Čau. Ahoj.